Tak dělej! Ježiši, to jste vy? Přišel jsem na kontrolu. No, já to ještě celé neuklidil. Mě je z tohohle bytu absolutně na nic! Jak to, že jste to ještě neuklidil? Nařídil jste mi to teprve včera. Zbalte si saky paky a ať už vás tady nevidím. Hrablo vám, soudruhu? Tak tohle bylo až moc přes čáru. Jak si dovolujete? Včera se klidně přede mnou poserete a dneska? A dneska je to urážka. Kde jako budu bydlet? To je váš problém. Tohle je můj činžák a já tady nebudu mít nějaké plísně po stropech a opryskané zdi. Ale... Do hodiny, ať jste pryč. Toho budeš litovat. Já ti zatopím, ty hajzle. Ještě, že je ta kotelna stále otevřena. Starý dobrý časy to... Piče. Naházím tam všechny špalíky. Tak tam vlez. Teď už jen pozapínat radiátory. A máte to, soudruhu domovníku. Přiložíme ještě. A do prdele, 114 stupňů, ten činžák vybouchne. Nějaký vedro, člověče. Jo, zážeh. Zemětřesení. Se mnou to úplně háže. Vole. Ježiši, aha, to je v prdeli, tady blbec topil kotlama. Celý ten radiátor se roztrhal, ježiši, to je škody, bože, který hovado. Taky jste to slyšeli? Ale, tady to vypadá. Tady je takový vedro. Někdo to musel topit. Tohle budeme muset prošetřit. A vy jste kdo? Franta Pokorný. Nový domovník tohoto činžáku. Aha. Který blbec tohle mohl udělat? To by mě taky zajímalo. Neměli bychom zavolat bezpečnou, soudruhu domovníku? Ne! Ne, ne. Proč ne? Tohle se snad musí, jak jste sám řekl, prošetřit. Já jsem tady domovník. A já určuji, kdy se zavolá bezpečnost a kdy ne. Tady to nemá logiku. Pojď, Hani. Vy jste blázen! Nikdy mi takhle neříkejte, nebo vaše hospoda bleskově studna zmizne. Netahejte do toho hospodu, prosím. Ona za to nemůže. Jděte mi z očí!
To se mi snad jen zdá. Vám nevadí, že tu bouchly kotle? S váma asi nebude řeč. Je normální? Proč nechce zavolat bezpečnost? Co to máme za domovníka, sakra? Ten chlap se mi nějak nezdá. Tohle je teda zlý. Můžeš mi říct, proč nechceš zavolat bezpečnost? Víš proč? Víš proč? No tak to teda nevím. Protože v tom má prsty STB. Tak to je konec. Myslím, že to jen tak neskončilo.